Počty nakažených koronavirem stoupají, zpřísňují se pandemická opatření a omezení a ruku v ruce s tím také opět začal stoupat zájem o očkování. Naše očkování funguje teď po návratu zpátky ze zahrady Čech, takže očkujeme každý všední den od 15. do 20. hodiny, pokud bude potřeba, přidáme víkendy. Když půjde náhodou někdo okolo, tak může dostat první dávku. V případě třetích dávek, tak tam je nezbytné, aby se buď to přihlásil svému praktickému lékaři, anebo se registroval v centrálním rezervačním systému, a to proto, aby tím bylo zajištěno, že ten nárok na tu třetí dávku zajišťovací má. Britoměřické nemocnice musely v posledních dnech zareagovat a navýšit personální stavy, aby zvláště v některých dnech a hodinách očkovací nával zvládly. Zvýšil se výrazně zájem, a to jak o ty první dávky, ten se zvýšil možná díky tomu, že je placené testování a další s tím spojená omezení, ale hlavně ten zvýšený zájem je dán zájmem o třetí dávky. Motivace k očkování se u příchozích do nemocnice liší, mnohdy v závislosti na věku. Jdete poprvé na očkování? Ne, já jdu po třetí. Jo. A proč jste se rozhodl pro třetí dávku? Normálně to beru jako správný krok. Zaměstnavatel a syn škola, aby neseděl v rohu, jako protože jelikož já nevím, dejme tomu, že třetiny jsou očkovaný. A mám na to svůj názor, ale... Na první jdeme, no. Proč jste se rozhodli? No, tak asi kvůli zaměstnání a hlavně, že se pak někam nesmí, no. Kvůli hospodě především. Na zhoršující se epidemiologickou situaci ale musela litoměřická nemocnice reagovat i u pacientů, kteří se již covidem nakazili a potřebují intenzivní péči. Už máme otevřeno covidové oddělení opět v tom jarním období nebo loňském podzimním období jsme měli v tom maximálním počtu 4 covidová oddělení, z něhož jedno fungovalo jako oddělení intenzivní péče. V tuto chvíli máme otevřeno 1 oddělení. 1 oddělení máme zatím posíleno a v záloze pouze pro případnou triáž nebo pro odlehčení necovidové interně. A pokud budeme vyzváni krajskou zdravotní, respektive Ústeckým krajem, tak máme povinnost do 48 hodin připravit jipovou péči a i proto už máme vytipované místo. Důležitá je také informace, že od 4. listopadu platí v litoměřické nemocnici omezení návštěv. Omezení spočívá v zákazu návštěv na všech lůžkových odděleních. Netýká se návštěv pacientů v terminálním stavu, kde jsou nadále návštěvy povoleny, stejně jako třetí osoby u porodu a přítomnost jednoho zákonného zástupce u nezletilých dětí, nenaruší-li jeho přítomnost poskytování zdravotních služeb.